Vítejte u dalšího videjka na tomto YouTube kanále a máme tady začátek nové série ze hry Hearts of Iron 4. Opět se vracíme k této skvělé strategii. Netrvalo to ani jak dlouho a poté, co skončila série za Chile, tu velice rychle máme začátek série nové. Samozřejmě vám už možná je jasný, za co budeme v této sérii hrát, ale i tak si to na ten úvod postupně projedeme, že jo? Nebudeme přeskakovat. Víte, v Hearts of Ironu je spousty států, který jsme ještě ani jednou nehráli a který jsou rozhodně zajímavý. A poté jsou to samozřejmě státy, za kterými jsme hráli, ale dostali třeba nějaký přepracování, nějaký update nebo nějaký mini modus, jsou zase jinak udělaný ty státy, jinak zpracovaný a zase to pro nás může být zajímavý. Tentokrát ale vyloženě budeme hrát za stát, za který jsme ještě nikdy nehráli. Čeká nás totiž série za Chorvatsko. No, já si myslím, že možná někteří z vás i tušili, že na sérii za Chorvatsko jednou dojde. Od té doby, co byla série, kdy jsme hráli za Itálii a vlastně byl tam sama i Tamás, byl tam sama i Young Game, tak vlastně tehdy tam bylo velký překvapení, že za Chorvatsko jde sformovat něco opravdu velkého. No a to je i jeden z důvodů, proč se pustíme do série za Chorvatsko. A to opět v modu RT56. RT56 samozřejmě nabízí, řekněme, takový zlepšení a prodloužení klasický hry, takže tenhle ten mod vám velice rád, pokud si chcete zahrát klasickou hru, tak si dám problém s RT56, takže je to takové vylepšení, více technologií a celkově prostě více zajímavých států a více zajímavých národních zaměření. Právě mod RT56 rozšiřuje národní zaměření pro některé státy a bude se to týkat i toho státu, který budeme hrát. Čeká nás tedy Chorvatsko. Chorvatsko má v rámci modu RT56 i speciální vlastní národní zaměření, který ale svým způsobem trošku připomíná národní zaměření za Slovensko, v tom jakoby, že to nejsou nějak extra dlouhý národní zaměření a v některých ohledech jsou dokonce i celkem podobný, ale víc už si nechme na to, až půjdeme přímo do hry. Pojďme se podívat na tu mapu, pojďme se podívat na Chorvatsko roku 1936, protože vlastně chorvatský stát v roku 1936 ještě neexistoval, takže jak můžeme hrát za Chorvatsko? To všechno si musíme vysvětlit, než se pustíme do této série, která si myslím, že bude rozhodně legendární, podobně jako některý předešlý. Tak jo, pojďme na mapu. No a jsme tady, 1. leden 1936, no a když se podíváme na Jugoslávii, tak je docela brutálně rozsekaná, že jo? To je právě to jediný, co bude tak nějak trošku jiný od ostatních her. Tak nějak jsem si trošku s tím musel pohrát, protože Chorvatsko tady z začátku neexistuje, ale přesto bych za Chorvatsko chtěl hrát. A říkal jsem si, jak to udělat, aby to jako tak nějak dávalo smysl, ale zároveň prostě, abychom opravdu si mohli zkusit to Chorvatsko. No, rozhodl jsem se pomocí určitých příkazů udělat, aby Jugoslávie vlastně automaticky měla hotový některý národní zaměření a mezi nimi i národní zaměření, který právě způsobí, že Chorvatsko vznikne jako jugoslávská loutka a později se Jugoslávie vyloženě přejmenuje na Srbsko, ale všechny ty státy zůstanou jako loutky. Pokud jste někdy v minulosti hráli Hearts of Iron 4 za Jugoslávii a vlastně zmiňovali jsme se o těch národních zaměřeních i v té minulé sérii za Chile, Jugoslávie má národní zaměření, kdy se může takhle postupně rozložit a potom znova spojit dohromady a vlastně všechny ty svoje loutky, které postupně svého území vytvoří, znova okamžitě anektovat. Tomu jsem samozřejmě zabránil, aby nám série neskazilo to, že z ničeho nic prostě bum a budeme zničeni. Jasně, autonomie za Chorvatsko u nás nebude příliš vysoká, ale ať prostě máme aspoň šanci, ať nás Jugoslávie nesieme národním zaměřením. To znamená, budeme hrát klasický mod RT56, klasickou hru, ale zároveň teda dokonce to bude historicky, jenom s tím rozdílem, že Jugoslávie je takhle rozdělená, má hotový nějaký národní zaměření hnedka do začátku, který právě rozdělují tyhle ty státy. No a tady už si můžeme vybrat, za co chceme hrát. A jediný stát si do těch všech, co má speciální národní zaměření, je právě Chorvatsko. A navíc to Chorvatsko prostě mě láká, jako jo, takže ano, série za Chorvatsko, za loutku. My totiž z začátku budeme loutka srbská. No, uvidíme, jak si s tím poradíme. A okolo nás jsou další naši kolegové, kteří jsou žijou taky loutkou srbská. Je tu Slovinsko, Bosna, Hercegovina, Dalmácie. To bude náš velký nepřítel, ale zatím své kamarádi. Poté Vojvodina, Transylvánie, Černá hora, nebo v tomto případě Zeta, Banovina, zajímavé, Kosovo a Makedonie. Tyhle všechny státy okolo jsou loutkou Srbska, dokonce mám pocit, že je loutkou s velice nízkou autonomií, ale snad si s tím nějak poradíme. Jak už jsem sliboval v této sérii, to bude trošku těžší, než když jsme hráli za Chile. Ten průchod za Chile byl poměrně jednoduchý pro nás, tady to bude, no, rozhodně složitější. Nezapomeňte tedy, že kromě tady toho hrajeme historicky, takže všechno, co se bude dít okolo nás, by mělo být historický a vlastně tu nehistoričnost do toho přidáme až my za Chorvatsko. Otázka je, jak moc můžeme ovlivnit svět za Chorvatsko, který je superloutkou Jugoslávie, nebo Srbska tedy?
No, hádám, že to budeme muset zjistit. Ale teď k tomu, v jaký situaci začínáme. Máme rozdělené politické strany podle toho, že jsme loutka, to znamená 60% pro tu vládnoucí, ostatní mají po 13%. V tomto případě vládnoucí strana je 60%, autoritářská strana, vede nás Ivan Šubašič. Dobře? Skoro, jakože bych řekl, že už máme tu ideologii, kterou bych chtěl, že jo? Víte, že ve většině sérií jdeme po ty autoritářské, no uvidíme, jak to bude v této sérii. Tady máme teda našeho lídra, Ivan Šubašič. Dává nám dokonce bonus na zisk politické síly o 5% a poté máme jednu nevýhodu a to je za nějaký asi náboženský menšiny zdá se, což nám stahuje 10% stability a o 10% méně obyvatel, který můžeme vůbec naverbovat do armády, takže to je docela nepříjemný, ale snad si s tím nějak poradíme. Mimochodem ty ostatní státy okolo nás, tak Slovensko nemá žádný výhody ani nevýhody, Bosna taky ne, ostatní jsou na tom i podobně, jakože nemají nic, kromě teda Hercegoviny, tam má bonus na hory, pro pěchotu a pro horské jednotky a Černá hora neboli Zeta má tenhle bonus taky. Velice zajímavý, škoda, že ten bonus nedošáhne až na nás, ale nedá se nic dělat. My si ho nějaký bonusy snad získáme prostřednictvím národních zaměření, které nás čekají. A teď už pojďme teda přímo do hry a pojďme zjistit, v jaké situaci se přesně nacházíme, jak je na tom naše armáda, jak jsou na tom naše továrny a co vlastně všechno jakoby můžeme dělat, o čem všem můžeme rozhodovat, jestliže máme asi velice nízkou autonomii a jsme loutka. No, jdeme na to. Takže hurá do hry. No a jsme zase tady. Takže tady je náš stát Chorvatsko, nebo v tuhletu chvíli Banovina of Croatia. Takže chorvatská Banovina, myslím, nebo nějak tak bychom to jakoby česky řekli. Prostě Banovina, místo, kde dostanete ban jen tak, jo? Dobře, to je spíš vtip, který by se hodil možná spíš na nějaký stream. Tak, jsme aktuálně integrovaná loutka. To znamená, že o našem území nemůžeme moc rozhodovat, celkem sami o sobě moc rozhodovat opravdu nemůžeme. Máme 39% stability, samozřejmě hodně dělá i ta nevýhoda, co máme, 30% váleční podpory, takže ani na tu válku nejsem moc připravený. 13 000 vojenského personálu, velice slabý, dvě továrny, jedna civilní a jedny doky asi? Nula doku z jednoho, co to je? No, znamená to každopádně, jo máme dok opravdu a jednu civilní továrnu. Jo, ta civilní továrna pár do Konzumerguc a ten dok může i něco dělat. Vojenský továrny nemáme, ale máme nějaký jednotky, jak tak jako vidím, takže aspoň něco, co? No, dobře, to bude velice zajímavý tohleto. Výzkumní sloty ale máme 3, což je příjemné, takže se do toho pustíme, co budeme zkoumat na začátek. No tak jasně, že máme doky, nabízelo by se dělat lodě, ale jako asi budeme muset v budoucnu bránit i naše území jako nějak jinak, jo? Takže ty lodě asi nebudou úplně priorita největší, uvidíme, jestli máme nějaký zajímavý bonusy pro lodě. Začneme ale klasicky výzkumem rychlejšího výzkumu a zároveň si dáme, no bonusy na výrobu zbraní nemá smysl pro nás v tuhle chvíli. Bonusy na stavbu taky ne, vždyť nemůžeme stavět, vždyť máme jednu civilní továrnu a ta padá do consumer goods. No, to je velice nešťastný. Konečně rozjedeme taky zvuk, abychom slyšeli. Protože ono v modu RT56 vlastně v menu je taková hudba, kterou úplně nechceme, protože kdyby byla slyšet ve videu, tak potom by to video dostávalo být od YouTube a to nechceme, že ano. No dobrá tedy, ale co my budeme teda zkoumat? No, tak jako rychlejší výzkumy jsou jasný, ale k tomu asi, že bychom si přijali letadla, jinak měli na výzkum ani skoro nic z začátku, jo, tanky nic, ani základní nákladňáky, my nemáme fakt nic. Podporné vybavení aspoň něco a průzkumný do ty první úrovně, zbraně. No, rok 36, aspoň něco, speciální jednotky, máme horské jednotky, aspoň něco taky opět. Dobře, dáme zkoumat letadla, myslím si, že si to můžeme dovolit. Asi jo, jdeme na to, jo. Budeme zkoumat letadla třeba, proč ne? Třeba nebudeme mít nějaký dobrý bonus, nějaký super chorvatský, ale pochybuju trošku, no. Dobře, výzkumy dáme, doky teda zatím, co můžou dělat, no, jako máme nějaký lodě, který ale neumíme, nebo takhle, nemůžeme je dát vyrábět, protože ty designy jsou špatný, takže neznáme žádný dobrý použitelný design lodě, takže zatím můžeme dát jenom konvoje, nic víc, no a národní zaměření, což je stát něco, co nás zachrání, pojďme se na to podívat, tohle to jsou naše národní zaměření. Není jich nějak extra moc, ale nějaký jsou. A tady napravo máme národní zaměření pro případ, že by se nám podařilo sjednotit Rakousko-Uhersko. Ano, Chorvatsko jako jediný stát, který může sjednotit, je Rakousko-Uhersko. Ale šance, že by se nám to povedla, no, asi směšná bych řekl, jo? Uvidíme. Může to být takový ten ultimátní cíl, který budeme mít jakoby někde před sebou, ale šance, že ho dosáhneme, je velice, velice nízká. No, můžeme tady dát vloženě jako organizovat nový stát, prostě vznik Chorvatska, že jo, oslavit řekněme
Přičemž teda politický národní zaměření si musíme taky trošku více vysvětlit, ale zatím si tam dáme asi ekonomiku, protože jako nemáme žádný továrny, my nemůžeme nic dělat prostě. Takže my potřebujeme vylepšit ekonomiku. Takže jdeme na to, tohle to nám vylepší infrastrukturu. Jo, na území Zagorje. A navíc bonusy na výzkum průmyslu a výzkum stavby, takže potom to třeba i dáme zkoumat, ale teďka zkoumáme něco k letadlu. Myslím si, že můžeme dát čas na čtvrtou rychlost na začátek a pomalu to rozjet. Máme taky nějakou armádu, máme dvě chorvatské divize, což jsou ve skutečnosti pouze milice a nic víc. A ještě tomu jsou na území ostatních tady. Dobře. Takže dvě milice, které jsou nevyzbrojené, to znamená, že máme aspoň šablonu milic a no. A tak jako je to poměrně velká šablona, jenom kdyby aspoň byli vyzbrojení, tak by to aspoň za něco stálo. Každopádně takhle to tam moc nestojí. Dáme to pod nějakého generála. Jaký vlastně máme generály? No, tady to ale vypadá docela zajímavě. Generálu koukám máme trochu víc, tak to je příjemné. Co je s tímhle generálem? Ten je hodně temnej. A máme i polního maršála, paráda. Polní maršál Slavko Štancer. No dobře, tak dáme... Hele, tenhle generál zrovna, ten co... Je takový, já nevím, takový zvláštní, tak počkat, co pak se to děje? Děje se spousty věcí, no jasně, dobře, všechno stranou. Dobře, já to nastavím rychle ty jednotky pod toho generála, dáme si polního maršála, dobře, a bylo nám tady hromady výzkumu, to znamená, opakuje se nám něco. Pokud si pamatujete, kdysi dávno, sérii za Slovensko, tak tam vlastně to fungovalo velice podobně, že začala hra a nám to dalo nějaký výzkum do začátku, který jsme jakoby měli mít. To vysvětluje, proč jsme na začátku nic neměli vyzkoumanýho. Ovšem, zdá se, že nám to přidalo i čtvrtý slot, na kterým automaticky zkoumáme sniper týmy. Tahle série bude asi hodně zajímavá. Vyzkoumali jsme teda tanky základní, něco k lodím. Základní torpéda, jo, takže jsme dostali prostě základní výzkumy, jo. Loď na obranu pobřeží, ponorka 36, klasická ponorka. No asi bude nejlepší, si to odklikáme a prostě si projdeme, jak jsme na tom, jo. Nějaký děla jsme dostali do začátku, i nějaký ty letadla. A mám pocit, že se nám úplně přenastavili naše výzkumy, kterými jsme začali, no tak teda. Začínáme opravdu velice zajímavě. Tak se na to pojďme mrknout, tak výzkumy najednou zkoumáme... Průmysl a zkoumáme sniper týmy. Máme teda jenom 4 výzkumní sloty z ničeho nic. Dobře. Ty výzkumy, takhle, jak jsme se teda posunuli automaticky? Zkoumali jsme asi uniformy, pokud už jsme neměli. Tady nic moc jinak. Podporní roty, tady se nic. Tady se změnilo to, že nám zmizel výzkum jeden. A přeměnil se za něco jiného. Tady nám to dalo teda motorizovaný základní vlaky. No hned to vypadá trošku veselejc, jo? Základní tanky máme, ale tanky jako z éry velké války. Děla máme protitankový děla zrovna, jo, zajímavý. U lodí teda máme nějaký ty základy vyzkoumaný, dává to smysl, když jsme je měli, že ho jakoby tam, že nám to nabízelo. Nějaký vybavení k lodím invaze nemáme. Letadla taky máme základní vyzkoumaný, tak na tom nejsme asi tak špatně, hele. Nejsme na tom tak špatně. V tom případě jako asi zkoumat průmysl můžeme, to necháme, dokonce i ocelárny máme vyzkoumaný, tak jo. Takže v tom případě teda ve skutečnosti začínáme se 4 slotama a hned máme něco vyzkoumaného, příjemný, velice příjemný. Možná se na nás přesunuli vlastně výzkumy, který měla Jugoslávie. A co to na nás má nároky? Dalmatia Banovina nás má jako domácí území. To znamená, že... A my asi máme je jako domácí území. To znamená, Banovina Dalmatia je náš super nepřítel vlastně, že? Oni chtějí být jako my. Chtějí mít čeny naše území. No to jim nedovolíme ani náhodou. Dobře, ne, že bychom mohli o něčem rozhodovat. Na druhou stranu, konec minulé série ukázal, že loutky můžou často rozhodovat o spousty věcech. No takhle k letadům, které máme všechno základní, ovšem továrny nám nepřibyly, ty zůstaly stejný. Jeden dok, dvě civilky už máme. Dobře, samozřejmě ono taky jakoby asi nějaký továrny nám bude přidávat, nebo něco nám bude přidávat Srbsko, jo? Tady je teďka průmyslový program, to se nás netýká, škoda. Každopádně máme hotový první národní zaměření, Build the Nation, což nám přidává to infrastrukturu a bonusy na výzkumy průmyslu a stavby. Jedenkrát a jedenkrát, takže pokračujeme dál. Tady si můžeme dát, abychom rychleji zkoumali s ostatníma věci. To znamená spolupracovat se Srbskem ve výzkumech. Nebo další bonusy na infrastrukturu a nebo si můžeme přidat civilní továrnu. Tady jako otázku, tady potom hlavně jsou dobrý ty výzkumné sloty, které tady máme, mimochodem, který můžeme přidat sobě, ale budeme zase přidat i Srbsku. Uvidíme, jak to vlastně bude s námi, jestli budeme úzce spolupracovat s těma ostatníma, co jsou taky loutky jako my, nebo se to někde trhne. Těžko říct, že? Tak si pojďme na tím přijat další civilní továrnu. A další bonus na výzkum průmyslu, může se to hodit. Výzkumy teda zatím jedou, lehce přenastavený, ale aspoň, že ten jako to rychlejší zkoumání jsme trefili sami, že jo, že to vlastně chceme zkoumat opravdu.
Bohužel jsme stále integrovaná loutka, tady se nic nemění. Potřebujeme poměrně, no ne zas tak moc bodu na to, abychom si zlepšili autonomii, to není tak špatný. Jo, mohli bychom se zničit tím, že Dalmáty dáme území, to nechceme. Vůbec Dalmáty je toho chce kolik, oni chtějí i Hercegovinu? Počkej, oni chtějí všechno, co chceme my, aha! Jakože úplně všechno, takže Dalmáty chce být prostě jako my. Může být jenom jedna banovina. Dobře, ale těch banovin je tu hodně. Takže asi ne. Tak, zpátky k situaci našich jednotek. Máme teda generála Franjo Šimič. Ten povede naši milici aktuálně. Úžasný obrázek má. A hlavně má bonusy na domácím území, což je to, co nás zajímá, jako jo. My toho území nemáme moc a musíme se ho strážit. Jinak, teď když máme továrny dvě, tak jedna jde do Konzumergus a jedna asi jde, jo, jedna jde jako Srbsku, no. Protože jsme loutka. To je škoda, protože já bych jinak za tu továrnu třeba nakoupil zbraně. Když už nemůžeme vyrábět vlastní zatím. Tak, dáme si velení armády a získáme už nějaký vojenské zkušenosti. Koukám, že tady máme, no, buď na obranu bonusy, nebo na útok, anebo na rychlost, což zatím nemůžeme. Tak dáme bonusy na útok. Vlastně Slavko Štancer, který zároveň je náš polní maršál, tak bude i jako velitel armády. My na něj spoléháme prostě. Vyzkoumali jsme rychlejší výzkumy, což je vlastně první náš normálně dokončený výzkum v této sérii a jdeme na další výzkum. Kdo ví, za jak dlouho si v této sérii budu stěžovat na výzkumy, že jo? Víme, jak to bývá. Výhodou ale je, že tato série startuje krátce po tom, co vyšla nová aktualizace pro RT56, takže snad tato série by mohla jet celkem v pohodě. Otázkou je, jak dlouho přežijeme za Chorvatsko. Jo, to si nejsem totiž úplně jistý. Mimochodem to, že vyrábíme konvoje, je pro nás vlastně docela dobrý, protože konvoje je jedna z rychlejších cest, jak se zbavit toho, že jsme loutka. Ale samozřejmě to můžeme Srbsku poslat jenom pokud oni budou ve válce, jinak ne. Jak se vás vůbec zbavíme ty naší nevýhody? Vlastně měli bychom si něco vysvětlit ohledně těch politických národních zaměření. Tady potom máme jinak armádu, koukám, že u armády to máme docela velký strom národních zaměření. Je tu někde jako nějaký větší bonus na něco, co by mě jako úplně zaujalo, že bych si toho všiml a bylo by to to, po čem půjdeme. Asi máme nějaký admirály mimochodem. Jako nevidím tady nic jako extra, co prostě by mi úplně že... No, tady jako rychlejší výroba dělostřelstev, to je slušný. Není tu nic extra, už bych si řekl, tak to je mega dobrý, to potřebujeme využít. No, tohle bude velice těžká série. Tak, ohledně politických národních zaměření. Chorvatsko má dělaný politický národní zaměření po staru v modu RT56. To znamená, že tu jsou národní zaměření vlastně pro všechny tři základní ideologie, když nepočínáme autoritářskou. A vždycky tam je vlastně podmínkou, že musíte mít tu ideologii, která tam je potřeba, abyste to mohli udělat. A za určitých okolností, když budeme pokračovat správně, tak můžeme udělat třeba i více než jenom jednu tu stranu toho stromu a přidat si ještě víc bonusů. Jako máme zkoumaný bonusy na výrobu zbraní, dáme si větší bonusy, ačkoliv to zatím nehraje žádnou roli, protože nemůžeme vyrábět žádné zbraně, ale máme volnou civilní továrnu, to znamená, dáme stavět vojenskou továrnu, ačkoliv ve skutečnosti bych raději koupil zbraně. Za tu jednu továrnu si nějaký zbraně koupíme, ať můžeme hlídat naše území. Ale ne, tady neprodává nikdo zbraně, k jakomu bychom měli přístup. Zlepšíme si vztahy třeba s Itálií, jo, to je taková přátelská vůči nám si myslím. Takže tak, ale ohledně těch národních zaměření, tedy jo, pojďme si to v rychlosti projít. Tady například ty národní zaměření, které můžeme udělat jenom pokud jsme komunisti, ale nesmíme mezi tím udělat národní zaměření Democratic Consensus, což je cesta na demokratickou stranu. Ale, co jsem tak jako koukal na to, tak můžeme vlastně udělat jak komunistickou stranu, tak fašistickou stranu. Tak pokud budeme postupovat chytře, tak mám pocit, že i tady to napravo, ale jakoby musíme postupovat chytře a musíme si to opravdu jako trošku víc provizet, protože jsem to před začátkem série nějak víc nepromýšlel. Jdeme si přijat zatím vojenskou továrnu a pokračujeme dál. Pojďme teda trošku promyslet už teď, to znamená, abychom mohli udělat tohleto napravo, sekularism nebo katolik dominanc, tak nesmíme být komunisti, nesmíme být fašisti a nesmíme mít hotový to zaměření na demokracii. Tedy, když se pojďme na ty další podmínky... Tady u toho fašistického není žádná podmínka, prostě jenom být fašistický nebo autoritářský a můžeme to udělat. A samozřejmě, pokud jsme loutkou, tak ten, jakoby, koho loutkou jsme, tak ten musí být fašista. Mimochodem, vyzkoumali jsme sniper týmy, zatím zkoumáme další bonusy pro zbraně, ačkoliv... Jakože je to, jsou to věci, které budeme potřebovat určitě, jo? A vypadá to, že tím, že máme 4 výzkumy sloty do začátku, jak s těma výzkumama nebudeme mít žádný větší problém v této sérii. Ale kdo ví? Na to je ještě brzy samozřejmě.
Takže ta fašistická cesta tam může zůstat jako a počkat na později, určitě, jo? To je jasný, ta fašistická cesta je v pohodě. Ta demokratická blokuje spoustu jiných věcí, zároveň co jí blokuje? Blokuje ji, kdybychom začali fašistickou cestu a blokuje ji komunistická cesta. A musí být demokratický nebo autoritářský. A tady jsou pak myslím velký bonusy na průmysl, což by se nám hodilo. Sakra, sakra, jinak máme to je výzkum na stavbu první úrovně, což je fajn. Pokračujeme nějaký celkový, no počkat. Když máme tolik slotů, mohli bychom toho využít. Asi budeme mít v této sérii problém s vojenským personálem, tak toho využijeme, tím, že víme tyhle věci předem, protože jsou jasný. A pojďme zkoumat něco, co je kvalitní a nepotřebuje to moc vojenského personálu. A to jsou těžký tanky. Nevím úplně jak s našima továrnama, který nemáme, úplně dokážeme postavit nějaký tanky, ale to až později. Ne, kdo může designovat ty tanky? Škoda Armor, vážně? Musí být v míru s československým a může použít prostě Škodu? Což jsou bonusy na těžký tanky, mimochodem na pancíř. Pak je tu Manfred Weiss, ale to bychom museli mít už hotový nějaký národní zaměření, co nemáme, anebo TŽV Gredel, jo. Což musíme být, počkat, musíme být Chorvatsko nebo Srbsko, jasně, což jsme, a musíme vlastně území Zagorje. No tak asi Škoda Armor, jako. To myslím, že bude kvalita, to je náš designer. Co politický poradci máme nějaký zajímavý, ale jo. Jenom moment, já bych to měl zastavit a tady bychom se měli fakt jako na to trošku víc podívat a rozjet se už tou stranou, kterou chceme. No tady mi vychází, že určitě potřebujeme udělat tady to napravo, ať už se rozhodneme tady jakkoliv, tak to udělat jako první. No tady potom můžeme některé území udělat jako domácí mimochodem, což je fajn. Tady každý domácí území bude velice vzácný. No, co to komunistický, co nám vlastně nabídne, že budeme komunisti? Komunistické milice, a když budeme komunisti, tak už ale nemůžeme udělat tohle. A tady bychom potřebovali mít hotový jenom to první, můžeme to nějak vymyslet? Ne, nemůžeme, tady prostě jedno z těch dvou, tady si nemůžeme vybrat obě. V žádném případě nemůžeme mít demokratik a komunist zároveň. Tak co nám co z toho přinese, když budeme koukat vyloženě jenom na výhody. Komunisti nám koukám přinesou vojenský personál a možnost se nechat anektovat. To je super. Ale nějaký suroviny, to je asi pěkný. Můžeme si tvořit frakci. A bonus na partizány. Demokratická cesta nám dá co za bonusy? Civilní továrna. Tohle to je co? Rychlejší opravování továren plus další civilní továrna nebo rychlejší výroba zbraní. Bonus na výzkum nebo bonus na stavbu vojenských továren velký. Bonus na stabilitu. Ta demokratická strana nám přijde hodně, ale ta komunistická mi přijde, že víc. No, já myslím, že budeme postupovat trošku takticky a potočíme se vlastně hned teď na komunistickou stranu. My chceme být komunisti. Přeci jenom tahle série bude opravdu těžká, takže musíme trošku uvažovat jako do budoucna, jo? Takže chceme být komunisti, ale jenom jako dočasně, protože třeba národní zaměření na to, abychom se nechali anektovat Srbskem, nás nezajímá, že jo? To tak jako vynecháme. Navíc mi něco říká, že nás možná osud časem dovede k tomu, abychom byli fašisti nebo něco takového. To znamená, ta cesta, kterou my tady neuděláme, bude opravdu jenom ta demokratická. Na jednu stranu škoda, na druhou stranu to nějak asi přežijeme, že jo? Taky ale než budeme komunisti, musíme udělat tohleto napravo. S tím, že tady si můžeme vybrat zase z nějakých bonusů. Tady můžeme ty náboženské menšiny, tu nevýhodu vlastně proměnit ve výhodu. A nebo můžeme si přidat úplně jinou výhodu a tu nevýhodu si nechat. To ale potom ty nevýhody se nezbavíme, že jo? Výhodu stavíme možná na politickou sílu a potom na stabilitu a víc vojenského personálu. Tady můžeme teda odstranit nevýhodu a proměnit to ve výhodu, což nám potom dá rychlejší výrobu zbraní, rychlejší opravu továren a rychlejší stavbu. Tady to pak nám stačí, že máme jedno z toho, to je jedno celkem. Jak to tady bude? No jo, ale můžeme teda tu naši nevýhodu nějak jinak potlačit. Je tu někde něco, co by mohlo tu naši nevýhodu sundat? Protože zdá se mi teda, že jakoby chtěl bych radši to napravo, jo, co by nám jakoby tu nevýhodu nechalo, ale zajímá mě, jestli tu nevýhodu můžu nějak sundat pryč. Přijde mi, že ne. Ne, tu nevýhodu prostě nesundáme. Takže my musíme tady jít na sekularism, jinak ta nevýhoda nám zůstane, no. A nebo teda tu nevýhodu si prostě nechat. Což ale...
není úplně příjemný, no. Tak, každopádně máme to výjární zaměření na vojenskou továrnu a zároveň výzkum na rychlejší výrobu zbraní, což zatím teda nemá žádný vliv. Pojďme zkoumat něco k tankům, motory třeba. Opět teda použijeme vlastně Škoda Armor. Proč ne? A tady dáme Organized New State, to znamená, naším prvním úkolem je vlastně vytvořit základní vedení našeho státu, jo. Prostě lidi, kteří budou reprezentovat náš stát. No, my bychom hlavně potřebovali teda získat zbraně pro naši milici, protože ta je jako hodně nevyzbrojená. Teritoriální divizia. Ale pěkně slabá a na skladě nemáme nic kromě těch konvojů, který vyrábíme a plus asi nějaký konvoj už jsme měli do začátku. Jo, tady už nám to hlásí, že komunisty boostujeme. Jak už tady je občanská válka ve Španělsku, ano, hrajeme historicky, takže měly by se tyhle věci dít historicky, ale kdo ví, no, víme, jak to bylo občas s Hercufironem. Občas se tady dějou prostě šílený věci, naprosto šílený. Tak, tady teda, co se týče těch politických, tady vlastně budeme to asi dělat tím, že kdykoliv můžeme dělat ty politické, taky budeme dělat a jinak se budeme věnovat asi průmyslu, pak armádě, no, jakoby. Ty lodě asi nebudou úplně naše top 1 priorita. Máme bonusy na plamenomety, jsme zkoumali, fajn, dáme lepší uniformy. Tohle všechno jsou věci, které zkoumáme. V tuhle tu chvíli pro nás nemají žádný význam. Naše armáda je směšná, nebojujeme, ale potřebujeme být do budoucna připravený, jo, na cokoliv, co se může stát. A já se si pojďme na ty naše admirály vlastně ještě. Máme dva. No, ty admirálové nejsou špatný, ale... asi je moc zatím nevyužijeme. A tady už si můžeme vybrat bonus, tak se dáme bonus a trochu získáme více vojenských zkušeností. Už takže ho získáme nějaký jen tak, takže budeme získávat ještě víc, což se hodí. Škoda, škoda ty nevýhody, no a tady jak to vlastně je? To nám dává, ta nevýhoda nám dává minus 10% lidí, kteří můžeme najít do armády. Což teda, když tohle to uděláme, ta pravá strana by nám vlastně těch 10% zase vrátila. Ta levá strana nám těch 10% sebere pryč a přidá nám bonusy na stavbu, takže... takže v podstatě... to tam nehraje úplně roli, ten zisk jako víc lidí do armády, to prostě neovlivní to ani jedno, bude to na stejno. Tak máme výzkum rychlejších výzkumů, což je fajn. A máme vyskupený motory pro naše tanky, tady jdeme na pancíř. Jo, asi budeme fakt dělat tam tankový jednotky, to bude masakr docela. Takže tady vlastně reálně vybíráme mezi více politické síly a menší consumer goods plus větší stabilita versus rychlejší stavba, rychlejší oprava továren a rychlejší výroba zbraní. Beru asi tu rychlejší výrobu zbraní, jako stabilita je něco, co si můžeme vždycky, že jo, nabustovat. Ten consumer goods už od určitého updateu nehraje tak velkou roli. Takže a ta politická síla to asi jako je něco, co by se nám hodilo teď na začátku, ale později moc ne. Takže jdeme na to druhý, to znamená nevýhodu proměníme ve výhodu. Jdeme na to, máme teda hotový to první národní zaměření. Stav továren aktuálně je takový, že stavíme jednu vojenskou továrnu a můžeme nakopat jinak zbraně už od ty, třeba od ty Itálie. Hele, no Italové to vlastně nebylo moc právě, když jsou ve válce s Etiopií, co? Ještě posledně dobrovolníky do Španělska, když jako Etiopii porazili, ale ona jim zůstala jako exilová vláda. No, každopádně máme vyskovaný těžký tanky, což je fajn. Tak teďka, bonusy na dělostředstva jdeme, jasně. Bonusy na dělostředstva. Možná by to chtělo i dát si nějakýho velitele pro námořnictvo a boostujeme i námořní zkušenosti. Tady. Nikola Steinfl, rozhodující bitva, expert na rozhodující bitvu. Co naši vojenský poradci jako takový, máme to nějaký dobrý. Experta na pěchotu, to je fajn. Menší bonusy pro letectvo. Nebo pro lodě. Není to žádný extra překvapivý zázrak. Ale dejme tomu. Průmyslové koncerny to jsou ale nějaký zajímavý. Ale bohužel... žádný zajímavý bonusy nedávají, no. Elektra. A nebo když se Elektra přeměnuje Končar. Elektroindustria. Takže to je vlastně furt to samý. Fakt, že jo? To je zajímavý celkem. Co nějaký teoretici? Klasika, nic extra. Zatím dáme volný obchod, teď máme rychlejší výzkumy, rychlejší výrobu zbraní, no jako... rychlejší výzkumy, ať máme. Stejně ty suroviny na našem území hádám, že moc super nebudou. Pojďme se na to podívat vlastně, to jsme ještě nekontrolovali. Nemáme žádný, takže to, že dáme volný obchod, nám jim dává bonusy. Žádný nevýhody, žádný negativní vlivy.
Jak přestaneme si zlepšovat stavy z Itálie, ale vyjednáme si od nich licence, mohlo by se hodit. To by nám mohlo pomoct třeba i. Kdybychom si od nich koupili nějakou zajímavou licenci. Navíc si koupíme licenci na něco, co budeme zkoumat, tak zároveň to budeme zkoumat rychleji, což je takový docela pěkný trik. Dejme tomu. Tak, tady to budeme brzy mít hotový. Hele, my už můžeme počkat, my tu komunistickou cestu můžeme odstartovat. Jo, aha. Moment, tohle mění situace, ty podmínky jsou ještě možná trošku jinak napsané, než jsem si myslel. Dáme si další výzkumy na zbraně, musíme zkoumat něco u tanků a dáme zkoumat ještě... Lepší těžba surovin pro nás nemá význam, teď jsme si to vysvětlili. Tohle, tak máme menší postihy za to, když nebudeme mít surovin na výrobu něčeho, protože to se nám asi bude stávat často. Moment, ty podmínky jsou trošku jiný, tady je. Jedna z podmínek musí být splněna, to znamená buď jsme komunisti, nebo jsme nedokončili Democratic Consensus a National Rebirth. To tedy znamená, že pokud uděláme nejdříve tu Democratic, no, ono to tady bude stejně, my budeme možná moci dělat všechny cesty, že? A tady na ty na Rebirth to nám nikdo nezablokuje, to víme. Takže my můžeme udělat tohle napravo, co by se reálně zablokovat mohlo, když bychom něco pokazili. S tím, že nám vlastně stačí mít to první hotový, tohleto, a můžeme udělat to demokratický. A když budeme komunisti, tak budeme moct udělat i tu komunistickou cestu. Takže my bychom naopak nejdříve měli, vlastně potom, co uděláme tohleto napravo, to, co teďka děláme, tak bychom měli jít na tyhle ty demokratické národní zaměření a vylepšovat si naši ekonomiku. Což je příjemné. Dobře. Snad nikde neuděláme chybu, ale stát se to může, no, jako ty komunistický jsou pro mě důležitější než ty demokratické národní zaměření. Na druhou stranu, pokud je tady šance udělat obojí, tak to mě láká hodně. Jako ty bonusy tady na továrny a další věci, no, hodilo by se nám to do budoucna. Asi už se nebudeme moc potom vrátit zpátky na autoritářskou stranu, jakmile si jednou změníme ideologii, ale nedá se nic dělat. V této sérii... Zatímco v minulý sérii začali jsme vlastně drželi furt autoritářskou ideologii, tak tady to trošku protočíme, to už vidím. Pozitivní je, že hnedka v prvním díle odstraníme, nebo spíše předěláme tu naši nevýhodu na výhodu. To je dost příjemný. Podívejte se na to, sekularizem je to najednou a zvyšuje nám to výrobu zbraní. Což jako letím pro nás zase nemá žádný vliv, ale do budoucna určitě nějaký vliv to mít bude. Tohle se nám nevadí, že nemůžeme udělat, to bychom měli tu pravou stranu, ale to je jenom politická síla a stabilita. Což jako by z dlouhodobého hlediska je nám k ničemu, to by nám se nám jako hodilo hned, ale později už ne. Takže jdeme na tu demokratickou cestu, jasně. Protože, vlastně tu komunistickou stranu, tu si boostujeme, to znamená, potom až se přehodíme na komunistickou stranu, budeme moc normálně udělat tu komunistickou stranu a vlastně teďka si odstartujeme tu demokratickou. Bude to komplikovaný, ale snad to nějak vyřešíme. Víte, že vždycky ty naše série jsou celkem komplikovaný, ale já si myslím, že už teď je toho až na první díl. Startovní díl za chorvatskou bánovinu máme za sebou. Já doufám, že se vám začátek nové série líbil, že se těšíte na pokračování za Chorvatsko, protože tohle si myslím, že bude stát za to. Zase to bude úplně jiná série, než byla minule za Chile. Nebude to tolik jednoduchý určitě, naopak to bude velice složitý, budeme tady muset vlastně poradit s malým množstvím jednotek na malém území, což může být fakt zajímavý, může to stát za to, uvidíme. Zatím máme teda dvě jednotky, získali jsme nějaké vojenské personál v prvním díle a rozdělili jsme si vlastně hlavně ty politické cesty, tady že rozjíždíme teďka k konci a vylepšili jsme si průmysl. Dál teda budeme pokračovat příště a doufám, že se vám dnešní videjko ze hry Hearts of Iron 4 líbilo, že se vám úvodní díl za chorvatskou bánovinu líbil, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ty lajky, udělá mi to velikou radost a pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Velké díky všem členům, obzvláště našim sponzorům. Děkuji za vaši pravidelnou podporu a velký like i pro vás. Napište mi nějaký super komentář, já si jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit u pokračování naší série. Do té doby se ale zatím mějte a zatím čau.